nebo to spíš Elánsky říká, že tam bude za jednu minutu. A spíš asi. Ale teda nevím kde. Ani nevíme v čem letí nic. Jo, ten Emerich je bude mnou. To je ale mám kontakt máš ho tak na druhý. Trošku vejš. A to bude podle mě Němec. Je hodně nevidím vysoko. Ho. Hodně vysoko. Stopy. Na druhý hodině. To nejdáváme, pojď. Ale budu se tě držet, jo. Tohle to nebude náš, podle mě ten letí. Nevidím ho, ale budu za tebou. Vidíš mě? Vidím, jsem těsně za tebou. Nevidím, ale pořád se ti držím, jsem těsně u tebe. Nevidíš ho teď průměr 12. Na jedný hodně, takhle na jedný hodně. Už točí levou. Nevím, tak jestli to nebude náš, nebo co bych teď ještě nedělal ty. Okay. Já furt nevidím, ale držím se tě. Už je pode mnou, klesá. Už ho vidím, já hodně schovaný, jo. No, víme, že to člověče, ne? Možná to bude bevko člověče. Je to bevko, jo. Co dlouhý. Vypadá to. Já ho beru více zleva, beru ho více zleva, ty ho nažeň. Klesá. To bacha, to ne. Neurveme zase. A jo, stoupá. Mírně pravou stoupá. Takže mít blíž člověče. Pěkně rychleji. Točí levou, točí zase ke mně. Je to bevko. Já se pokusím dostat takhle z toho dolů. Ne, je to dobrá. Je rychle jako blázen. Takovou dálku 1000 metrů. Už kouří, vidíš? Vidím, já jsem to viděl. Ten pak 1000 metrů, to je smrtelný, s tím nikdo nepočítá. Neřízení, ty vole. Ty koupil ode mě, už skočil. Barakuda. Dostali jsme ho, dobrý je to. Doufám, že mi aspoň přiznají asistenci.